Upřímně, vždy jsem se bála objednávat si plavky online. Ale tentokrát jsem to zkusila a fakt nelituju. Jako první tu mám plavky Realiziga Savana, které mají krásný a zajímavý vršek s vázáním kolem krku. Můžu je uvázat různě, každý styl vypadá úplně jinak, sedí skvěle a už jsem v ní stihla i opalovačku na lodi. No a ještě jsem doplnila sarongem na plavky ze stejné kolekce a vypadá to top. Pak tyto samodržící bezramínkové Realiziga Blurred, ideální na opalování, žádné bílé proužky na ramenou a co mě fakt překvapilo, drží perfektně i při pohybu, nikam nesjíždí, nepadají. No a poslední tyto krásné pušapky s kosticí Realiziga Desert Lily. Udělají přesně ten objem, co mému dekoltu chyběl. A ještě si je můžu nastavit. Ramínka jsou vzadu krásně překřížená. Vše, co mám, je velikost XS a sedí to naprosto přesně. Takže jo, riskla jsem to a vyšlo to. A kdyby náhodou ne, u Realizigy se dají plavky do 14 dní vyměnit za jinou velikost.